Já vím. Ne, nahoře. Na té terase. Ne, já jsem byla tady přímo. Ano, ale na té terase. Tak si pro ně půjdeme nahoru rovno. Půjdeme tam. Rovno nahoru. Počkej, prosím tě. Tak nazdar. No, to nevím, jestli tam zítra, zítra budu. Oni mi chtějí, aby tam udělal, co tady to máte. Nebudu. Jedna. Ano, přátelé, ještě než začneme, tak si dovolím vás poprosit o památečné foto. A viděl bych to tak, že bychom se tady po stranách a eventuálně předtím, ale aby trošku byl vidět ten plakátek tady, že bychom se shromáždili, pak všichni zvedneme své vlaječky nebo hesla, transparenty, aby nás mohli kolegové nafilmovat a nafotit. A hned potom můžete zmizet zase do stínu a smažit se tu budou jenom ti, co budou mluvit, jo? Souhlasíte? Ano. Tak pojďte sem, prosím. Prosím vás, chviličku klid. Tak, není vidět to heslo. Tady vás poprosím malinko rozestoupit. Malinko se rozestupte. Za váma je služební tajemství od CIA, tak prosím vás, jde vidět, no. Takže přátelé, až řeknu teď, tak začněte hodně řvát, aby to bylo ostrý, jo? Tak jo, jedem teď. Lepší to být nemohlo. Tak, tak se běžte. Dobrý. Jste lepší než 200 jiných placených. Takže pojďte tam a dáme se do toho. Takže
si prošel, co jsem to? Ten prápor. Něčím teda. Šel praděda právě, co podívejš, to je šitý z různých látek. No právě, jak jsem to to vyselo na baráku, takže je vždycky na 1. mája tak a já se to bojím. Takže dobrý den, dámy a pánové, vážení přátelé. Já vás vítám na dnešní demonstraci před Českou televizí. Demonstraci pořádá Aliance národních sil, což je neformální, doposud neformální společenství spolupracujících skupin, menších neparlamentních politických stran a hnutí, různých občanských spolků, iniciativ a facebookových komunit. V podstatě má tato akce na pomoci rozhýbat příslušné orgány, tedy Poslaneckou sněmovnu parlamentu České republiky, volební výbor, senát. Na závěr dnešní demonstrace zde bude přečten dopis, který budeme zasílat ministrovi vnitra. Dále touto akcí chceme oslovit také Radu České televize, Radu Českého rozhlasu a Radu pro rozhlasové a televizní vysílání. To všechno proto, že v současné době probíhá boj o vědomí nás všech. A o tom zde také bude, myslím, úvodní referát pana inženýra Oldřicha Lukáše. Dovolte nyní jenom velmi ve stručnosti, abych vás seznámila s programem. Nebudu říkat ta konkrétní jména, jenom zopakuji, že zde vystoupí zástupci různých občanských spolků, iniciativ a facebookových komunit, které čítají mnohdy tisíce lidí. A jak jsem již řekla, bude zde přijata výzva, která je adresována poslancům a senátorům a také ministrovi vnitra. Také bude zaslán dopis adresovaný prezidentu České republiky. Celá akce je díky kolegům, novinářům ze Svobodného vysílače, z internetového necenzurovaného magazínu Duch doby a z projektu NVOO, který se snaží vytvořit síť reformátorů společenského systému, tak celá akce bude zaznamenána a bude volně přístupná na YouTube. Takže tolik tedy mé úvodní informace a nyní bych ráda pozvala pana inženýra Oldřicha Lukáše ze spolku Lidé lidem a občané postižení justicí. Dobrý den, vážení přátelé, hluboce si vážím toho, že jste si v tomhle africkém odpoledni našli čas, přijeli, abyste nás podpořili. Jenom bych to upřesnil, já tu zastupuju několik iniciativ, sdružení občanských, neziskových organizací, ale prosím vás, žádná z těchto organizací není financována ani státem, ani Evropskou unií, ani americkou ambasádou, dokonce ani českou televizí. To je jenom na upřesnění. To je správně. A jelikož už mám mozek taky lehce vyschlej, snad se neurazíte, když budu koukat tady do taháku. Takže prosím vás, asi jste si všimli toho, že se rozpoutala, ojedinila, v podstatě se dá říct bitva, o vědomí, nezávislé myšlení a o hodnoty, které jsou vlastně podstatou této civilizace. Tahle bitva vlastně spaluje už celou Evropu a nejinak je tomu u nás. V České televizi, v Českém rozhlase a v některých velkých médiích kontrolují takřka beze zbytku, aspoň tu publicistickou část, lidé, o kterých si troufnu tvrdit, že jsou ze skupiny, nebo alespoň určité procento z nich, vítačů, rusofobů, kolaborantů, skorumpovaných vlastizrádců. Přesně tak. Určitě si vymyslíte i kategorie další. Islamofašisti. Tak. A to, co si můžete na televizní obrazovce v posledních dvou letech sledovat a porovnávat s nezávislými informacemi ze světa, vypovídají jednoznačně o tom, co se děje. V těch zprávách, které nám každodenně nalévají do hlavy oni a takzvaní experti, všimněte si, že jsou to pořád ti samí na všechno dokola, tak je vidět, že žijí v iluzi, že stokrát opakovaná pravda se stává lží.
Záměrně rozbíjí českou společnost, ale díky tomu určitému duchovnímu potenciálu a nezávislým informacím dosahují pravého opaku. Díky vlastně těmhle informacím začínáme nejen my, ale i další občané vnímat, s jakou hrůzou, mediální hrůzou, potažmo hrůzou, máme tu čest. Kalich národní trpělivosti už začíná přetékat, nebo opravdu ty lži, manipulace a zamlčování pravdy, zejména v publicistice České televize, již zjevně překročily kritickou mez a ohrožují život společnosti na mnoha frontách. Přesně. Vlastizrádné řádění zpravodajské sekce a trapný exhibicionismus některých jejich moderátorů zcela degradují základní poslání této kdysi veřejnoprávné televize. Zjevně nastává čas vyčistit augiášův chlív zvaný česká publicistika. Vnímají to již někteří nejvyšší představitelé státu, dokonce v čele s panem prezidentem Zemanem, který svými moudrými slovy národ spojuje. A teď prosím, aby si tohle publicisté zapamatovali. Zeman svými slovy národ spojuje a nerozděluje. Jo! A pomáhá nám probouzet národní vědomí z toho dlouholetého spánku. Aliance národních sil, a nejen ona, sleduje ten vlastizrádný vývoj v našich médiích s velikým znepokojením. A stejně vnímá i hru na mrtvého brouka, kterou hraje Rada České televize, Rada pro rozhlasové televizní vysílání, volební výbor poslanecké sněmovny, který tu radu obsazuje a další. Česká televize, bohužel, musíme to konstatovat, má už dnes s Českou republikou společný název, občas jazyk a hlavně koncesionáře, kteří jsou proti své vůli nuceni na podvratnou činnost české publicistiky v tomto zařízení finančně přispívat. Amba! Nepřispívám! Ani korunu! Neplatit ani korunu! Ani korunu! Šmejdu! Tak. A co na závěr, co vzkážeme těm, kteří v budově zpravodajství usilovně pracují na dalších manipulacích s naším vědomím, navrhuji třikrát provolat. Rozbíjte společnost, vašich lží už máme dost. Můžeme začít? Takže, rozbíjte společnost, vašich lží už máme dost. Rozbíjte společnost, vašich lží už máme dost. Rozbíjte společnost, vaši lží už máme dost. Děkuji panu inženýru Oldřichu Lukášovi a nyní bych poprosila o slovo předsedu České strany národně socialistické pana inženýra Karla Janka. Dalo by se to i překřičet. Tak vážení přátelé, zdravím vás tak jako... Nefunguje! Zdravím vás tak jako vždycky, jako obvykle. Děkujeme. Tak i v tomto počtu, který mě překvapil, že se tady sešlo, tak vás zdravím a vítám. Jak bylo vyhlášeno? Organizátory této akce je zaměřena na problematické chování veřejnoprávní České televize a jejího neobjektivního a, jak se říkalo, stranického způsobu informování naší veřejnosti. Stranického od slova někomu straníky. Tak jako před 26 lety. Dnes opět straně a vládě a jejím štědrým bruselským a americkým chlebodárcům. Jen trvalý tlak takzvané ulice může na tom něco změnit. Jak jsme se dozvěděli v lednu minulého roku, podepsali zástupci všech veřejnoprávních televizí Evropské unie dokument, jimiž se zavazují dodržovat politický mainstream Bruselu. Je to ale jen střípek do mozaiky nastoleného diktátu a diktatury Evropské unie. Je to drzost. Jo.
Zcela evidentně se tento trend projevil v loňském roce při reportážích a zprávách o dění na Ukrajině, na Krymu, ve zprávách ze Sýrie, zprávách z Řecka a nebýt svědeckých videí a výpovědí z imigračního toku muslimů, byli by tito líčeni naší veřejnoprávní televizí jako míromilovní chudáci, kterým je ubližováno a které je třeba vítat s otevřenou náručí. Události v Paříži, Bruselu, Kolíně nad Rýnem, Berlíně, Štokholmu a jinde naštěstí pomohly otevřít naši většinové veřejnosti oči a ukázali na blamáž, jakou nás tato televize krmí. Přesně. Nejinak je to s řadou vnitrostátních zpráv. Dlouhý vysílací čas zabrali zprávy o úspěších vládní politiky na poli integrace, banální informace z regionů, zlodějiny některých politiků a mafiánů, které by šly rychle vyřešit jednou ranou, spory a tahanice koaličních stran o koryta, ale jen několika vteřinovým švenkem se odbyly reportáže z našich demonstrací, a to bez zveřejnění podstaty kladených požadavků. Zpravidla demise vlády, vystoupení z Evropské unie, zákazu imigrace a jiné. Proto se ptám, kde je vyváženost a objektivnost zpravodajství České televize? Jak reaguje na požadavky naší většinové české populace v těchto směrech? Nijak, je opět poplatná straně a vládě a NVO, čili nové světovému pořádku. Je tragické, že se ekonomické, morální i politické zájmy občanů tak často liší od zájmu establishmentu a jim prosazované státní a unijní legislativy. Opakovaně proto vyzývám k demisi vládu, jejího slizouna, vystoupení z EU ke změně hospodářské i obranné politiky našeho státu a k objektivnosti televizního zpravodajství. Demisi! Ano, demisi slizouna! Slizouna! A na závěr, jako vždy říkám, ať žije naše Česko a bratrské Slovensko, vytvořme na bázi V4 novou unii od Baltu až po Jadran. Ať žijí svobodné národy Evropy. A ať nás tu je příště 10 000 a jsme slyšet. Ještě až. Nára. Ať žije Morava. Ano, i Morava. Ale no jo, takže prosím vás ještě jedno slovo k tomu, jak vidíte, tady to pořádá Aliance, sdružení, které jsme založili proto, aby jsme dali příležitost malým stranám, hnutím a všem, kdo se chtějí podílet na změně tohoto systému a té proradnosti jak vlády, tak televize. Já vám děkuji. Prosím pana inženýra Lukáše o doplnění. Já jsem se sem nevnutil, ale teď jsem dostal do ruky aktualitu z dnešního rána z České televize. A tím pádem to bude určitě pravda. No. Kde je psáno, nebo se uvádí, že ilegální migranti nesmí být zatýkáni. Rozhodl Evropský soudní dvůr. Členské státy Evropské unie nemají právo zadržet či zatknout migranty, kteří nelegálně vstoupí na jejich území. Jinými slovy, my nemáme právo dodržovat ústavu a naše zákony. V úvahu připadá pouze vyhoštění. Ve svém usnesení to konstatoval Evropský soudní dvůr, tedy nejvyšší justiční orgán Evropské unie. No, tak na něj kašlu. V případě právních deliktů je podle Evropského soudního dvora ale možné migranta zadržet až na 18 měsíců. Otázkou je, do sklepa. Ne, dostane byt, to je jasné. Otázkou je, co bude rozhodnutí Evropského soudního dvora fakticky znamenat. Rozhodnutí tohoto orgánu sice nejsou nadřazená národním legislativám, výjimkou je ale případ, kdy se národní zákony dostanou do konfliktu s unijním právem.
V případě nerespektování verdiktu Evropského soudního práva je podle unijního práva možné ukládat členským státům peněžité sankce. Přátelé, je to jasný, už ani doma nejsme doma, naše soudy nic neznamenají, naše zákony, naše ústava nic neznamená, neboť ti naši bystrolíni v Evropské unii, kteří zajisté nejsou zkorumpovaní, nám připravili takovýhle osud. A já si myslím, že je na čase, abychom jim jako před chvilkou něco vzkázali. Dáme si to zase třikrát, co říkáte, souhlas? Takže já to nejdřív přečtu. Multikulty nechceme, bránit národ půjdeme. Tak jdeme na to. Multikulty nechceme, bránit národ půjdeme. Multikulty nechceme, bránit národ půjdeme. Multikulty nechceme, bránit národ půjdeme. Paráda, snělka. Děkuji a nyní bych poprosila pana Zdeňka Chytru z občanské iniciativy a z facebookové skupiny Lidová fronta. Ať je chytrá! Ať je chytrá! Ať je chytrá! Tak vy mě znáte z veřejných vystoupení týkající se spíš ilegální migrace migrantů, protože jak všichni víte, tak já žiju v Berlíně, v Německu, které bylo zasaženo vlastně nejvíc tou migrační krizí. Ale veřejnoprávní média k tomuhle tomu samozřejmě patří neodmyslitelně a absolutně. My, co jsme se tady dneska sešli, a aby jsme protestovali proti způsobu zpravodajství České televize, tak my nejsme jediní lidé, nebo jediný stát Evropské unie, který protestuje proti tomu, jak veřejnoprávní média vysílají. V Německu je stejná, možná, že ještě větší nespokojenost a kritika vůči mainstreamovým médiím a veřejnoprávním médiím, hlavně ARD, druhému programu CDF a podobně. V Rakousku padá kritika na ORF, státní televizi, a když už mluvím o rakouské státní televizi, tak jste jistě zaznamenali teďkon nový příspěvek, který se objevil, jak státní rakouská televize v německém malém městě, které bylo zasaženo povodní, zinscenovalo pomoc těch takzvaných uprchlíků při odklizovacích pracech a následku této povodně. Šlo tam o to, že tito uprchlíci tam byli dopraveni a byla tam zinscenována tato pomoc. V podobném duchu informují veřejnoprávní média i česká média. Česká televize, já mám možnost sledovat dvojí zpravodajství nebo trojí zpravodajství, protože já sleduju jak zpravodajství v Německu, tak zpravodajství tady České televize. Co se týče imigrační krize, minulý rok jsem si všiml, že Česká televize několikrát ve svém zpravodajství použila záběry, které 10 minut předtím běžely na ARD ve zprávách. Ty komentáře těch komentátorů, myslím, že to byl pan Železný dokonce, to byly komentáře, které byly skutečně slovo od slova přeložené, takže Česká televize už si nedala ani práci s tím natočit vlastní reportáž nebo nějak si ji uspůsobit. Zkrátka dobře, co se natočilo v Německu, to se jenom převzalo a pustilo se to českým lidem do médií. Já jsem tenkrát na to napsal i České televizi dotaz, říkám, jak je to možný, tak mi bylo odpovězeno teda e-mailem naspátek, že Česká televize si dělá vlastní zpravodajství a že se asi musí mýlit, takže dámy a pánové, jenom tohleto k České televizi. Další věc, na kterou bych chtěl zde poukázat, tak to, jak Česká televize vysílá o
našich akcích, nebo nejenom našich, ale vůbec o akcích, které pořádají normální, obyčejní lidé, o veřejných shromážděních. Mně to připadá, jak zpravodajství zpřed roku 1989. Skutečně, já jsem si teďkon... Já jsem si teďkon zpětně prohlížel archivní záznamy Československé televize za ředitelování pana Zelenky a můžu říct, že v podstatě v České televizi se vůbec nic nezměnilo. Je to skutečně ještě horší a já si myslím, že tato státní instituce se nepohnula ani o krok, nebo respektive spadla zpátky tam, kde byla. V roce 2000, když byla krize v České televizi, kdy se tady snažila ODS získat vliv, všichni si pamatujete na paní Bobošíkovou, pana Hodače a tak dále, já jsem tenkrát chodil každý den, skutečně, já jsem nevynechal jedinou demonstraci tady před touhle budovou, ani potom na Václavském náměstí, a jsem skutečně velmi zklamán z toho, kam to Česká televize dnes dopracovala. To je taky důvod, nebo jeden z důvodů, proč jsem tady a proč tady stojím. Pokud se vrátím k ilegálním imigrantům a k uprchlíkům, tak Česká televize podává to zpravodajství v tom smyslu, že ze všech těch ilegálních imigrantů dělá chudáčky, trpící válkou, utíkající před válkou, prostě já nevím, co všechno. Já, protože mám teď za sousedy tyhle ty ilegální imigranty, možná jste si všimli reportáže z minulého týdne, kdy jsme tam natočili vlastně od sousedního domu, kde bydlím, jak se tam chovají úplně novýmu zařízení těch bytů, ve kterých tam bydlí, jak tam lítal nábytek z oken, jak ho tam učili a demolovali. O tomhle to vám Česká televize ani žádná jiná mainstreamová média bohužel zprávy nepřinesou. Víte, nejsmutnější na tom všem je, že na tom středním východě, v Africe a tak dále, jsou skutečně lidé, kteří skutečně trpí, kteří tam umírají hlady, jsou tam děti, kteří nemají co jíst, co pít a tak dále. A Česká televize místo toho, aby poukazovala na tu nespravedlivost, na tu, já bych řekl, až bizarnost toho, že se sem přijímají lidé, kteří nejenom, že nemají nárok na to tady vůbec být, ale kteří také nepotřebují žádnou pomoc, protože oni neprchají před ničím. Tam těch 8% těch Syřanů, kteří prchají, tak ty samozřejmě jdou přes Turecko, ve kterém, nebo přes Líbyi, kde žádný válečný konflikt není. A je to teda škoda, že ta Česká televize takhle vlastně napomáhá tomuhle tomu kriminálnímu jednání nejenom těch převaděčů, ale i těch vlád, které to převaděčství podporují, a že vlastně ta média, veřejnoprávní i mainstreamová, napomáhají tomu, že těm lidem, kterým se už dříve horko těžko dostávala nějaká pomoc, tak teďkon to zabili těma takzvanýma uprchlíkama úplně, a ty lidi jsou na tom ještě mnohem hůř. Takže já bych doporučil, Česká televize, probuďte se, začněte objektivně dělat to zpravodajství a přestaňte se nechat laskavě už manipulovat politiky nad národními korporacemi a neziskovými organizacemi. Děkuji vám. Děkuji Zdeňku Pitrovi. A jelikož hovořil o situaci, která je v Německu, tak nyní by navázal kolega, který přečte pozdravnou zdravici nebo svůj projev, který zaslal novinář, český novinář žijící v Německu, Petr Šnur, který žije v Hanoveru, jinak je členem Českého mírového fóra, které spolupracuje s Alianci národních sil. Prosím. Dobrý den.
Dobrý den. Dobrý den. Jsou svobodná média, skutečně svobodná. Blíž. Vážení přátelé, svoboda projevu a nezávislá média patří ke klíčovým ústavně garantovaným stoupům právního a demokratického státu. Vedle legislativy, judikatury a exekutivy je označována jako tzv. Čtvrtá moc, která sice nemá přímý vliv na podobu politiky státu, ale která ji nepřímo ovlivňuje. A sice nejen spoluvytvářením veřejného mínění, nýbrž i reflektivní a kontrolní funkcí. Jestliže tato zásada v západní Evropě od roku 1950 až do 80. let více či méně fungovala, přinesl pád tzv. Železné opony, oproti logickému předpokladu dalšího prohlubování demokracie, nejen neoliberální unifikaci politiky a ekonomie, ale zároveň postupné zglajšaltování mediálního prostředí. Jednou větou, spolu s politickou a ekonomickou pluralitou zmizela i názorová mediální pestrost. A co hůř, masová, nebo jak se v Německu oficiálně říká, vůdčí média přestala být společenským korektorem. Ba naopak, stala se politickým manipulátorem. Namísto empiricky analytického přístupu k realitě začala média vytvářet virtuální pseudorealitu ve smyslu a ku potřebě vládnoucí elity. Tyto oligarchické struktury vytvořily globálně propojený spletenec finančního kapitálu a politiky, jehož strategie je jednoduchá a geniální zároveň. Nevede otevřený boj proti demokratickým strukturám společnosti jako dřívější klasické diktatury, ale zbavuje jich postupně systematickým pronikáním do jejich jednotlivých oblastí původního autentického obsahu. Ten je nahrazen jeho faktickým opakem, přičemž obal nebo kabát, včetně retoriky, zůstávají stejné. Jde o orwellizaci společnosti, při které ďábel nevystupuje v podobě klasického zamračeného čerta v uniformě a s bičem, aby nás zastrašil, ale jako seriózní, žoviální a především tolerantní dobromil, který nás chce získat. Nenadarmo hovoří Bible o vlku v rouši veránčím. Co platí pro většinu etablovaných středových stran a četných tzv. Nevládních organizací, platí i pro mainstreamová média, ať již veřejnoprávní nebo soukromá. Inu, globální kapitál se poučil. Nezakazuje, ale instrumentalizuje. Krátce k situaci v Německu, kterou lze v podstatě popsat situaci v celé Evropě. Jak funguje mechanismus, který vytváří a udržuje v chodu systémově konformní žurnalismus? Kromě obecného úpadku novinářské etiky, se kterou souvisí posun chápání této práce od společenského poslání k elitnímu jobu, je nutné pochopit metody mocenských struktur. Vedle přímého stranického vlivu na veřejnoprávní média a finančního tlaku majitelů či investorů existuje geniální organizační kreace transatlantické oligarchie, takzvané nevládní organizace a myšlenkové fabriky. Tyto exkluzivní zájmové organizace sdružují vysoké bývalé i aktuální aktéry z politiky, bankovnictví, průmyslu, vojenství, tajných služeb, včetně, světe div se, novinářů a redaktorů. Toto je prostředí, které se stalo průsečíkem reálné politiky a její mediální frakce. Jazykový novotvar Lžitisk neboli Ligenpress není výtvarem extremistické menšiny občanů, ale více či méně vyjadřuje pocit většiny Němců, jak ukazují čerstvé průzkumy veřejného mínění. Posledními kapkami do přetékajícího hrnce byla zpravodajství o syrské, ukrajinské a tzv. Uprchlické krizi. Stále více občanů Spolkové republiky Německo čerpá informace z alternativních zpravodajských zdrojů, ať již domácích či zahraničních. Postupná ekonomicko-politická totalizace spojená s vulgarizací kultury znamená postupnou totalizaci společnosti bez vojenských pučů a stranických převratů. Diktatura může být efektivně nastolena postupným vytenulováním ústavních institucí demokratického státu a vykleštěním jeho kontrolních mechanismů, včetně médií. Lidé v dětech, neboť právě toto se děje. Děkuji za pozornost. Petr Šmíl, novinář Hanova. A zase osvěžovací vložka, přátelé.
popravdě dnes země žízní, sedmilháři televizní. Připravit? Jeden. Popravdě dnes země žízní, sedmilháři televizní. Popravdě dnes země žízní, sedmilháři televizní. A ještě jedna. Popravdě dnes země žízní, sedmilháři televizní. Děkuji. Děkuji a nyní bych požádala o vystoupení paní Lucie Haškovou ze spolku. Která pohovoří za spolek za naši kulturu a bezpečnou zem. Prosím. Dobrý den, přátelé. Ahoj. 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 Zdravím také český minaret na Kavčích horách. Ahoj. Pro ty z vás, kteří mě možná neznáte, jmenuji se Lucie Hašková a vystupuji zde jako předsedkyně spolku za naši kulturu a bezpečnou zem. Chtěla bych rovněž poděkovat za pozvání pořadatelům této akce a ráda bych tu řekla několik vět o České televizi. Vidíme to na obrazovkách skoro každý den, prorežimní svazácké agitky o multikulty, kdy se v redakci podávají dveře stále titi až politologové a pseudointelektuálové. V politických pořadech se střídají ti samí vlastizrádní politici. Bývalý bratr a současný alkoholik Kalousek, spací pytel a ministr veřejného chrápání. Vítěz církevní restitucí Bělobrádek, školený po volbách v USA a také komický autista Sobotka, řečení též psídečka. To všechno díky radě složené z koní koaličních partají, proto nás denně otravují tyto alkoholici, bezpáteřní gumoví panáci a psídečky. V rámci bezprecedentního lhaní se Česká televize dopouští překreslování historie. 18. září 2015 v ranním studiu 6 reportérka Jana Peroutková uvedla začátek druhé světové války 17. září 1939. A dokonce tehdejší Sovětský svaz označila za agresora na místo Hitlerovy německé třetí říše. Hamba! Hamba! Hamba televizi! To není naše televize! Nyní jsme svědky daleko tvrdší propagandy a probruselské lobby objevování islámu. Chceme snad, aby reportérky České televize ve zprávě začaly nosit hijab nebo burku? Ne! Budou nás z minaretu České televize vyzývat k modlení Kaláhovi pětkrát denně na místo zpráv? Máme tu opět socialistickou propagandu ve stylu Studio Vlaštovka. Politruci a agitátoři z České televize akorát přelakovali rudou barvu. Tvrdí, že chtějí být vyvážení, nestraní, nezávislí a objektivní. Vy jim to snad věříte? Česká televize dokonce začala cenzurovat sama sebe. Mám na mysli pořád Cestománie, kde smazali díl o Sýrii, natočený v roce 2000, který popisoval vyspělost Asádova režimu. Hamba, hamba televizi! Tento popis je dnes ideologicky závadný, proto si tento díl nemůžeme přehrát. Televize je hrůj, Česká televize je hrůj. Dál smazali i další díl o Jemenu, Turecku nebo Izraeli. Také smazali jiný cyklus o tehdy vyspělé Libii, Kadáfího režimu natočený v roce 2009. Ti šmejdi cenzurují sami sebe. Takhle stupidní nebyli snad ani všichni bolševici dohromady. Přesně. Ovšem dnešním zadavatelem diktatury není Sovětský svaz, ale Evropská unie. Vždyť pražský radní Michal Jankovec do 4. února 2015 řekl na plná ústa. ČT má skutečně určený pohled pohledu.
na základě doporučení Evropské komise. Necháme se vyplachovat mozky sociálními inženýry pro bruselského politbyra? Ne! Za tyhle plafy máme platit výpalné 135 Kč měsíčně? Oni opravdu věří, že jsme tak tupí, že jim budeme bašit jejich nenávistnou kampaň proti našemu prezidentovi? Televize vykopat současnou televizi. Nás se snaží nálepkovat jako nesnášenlivé a sami se odkopávají dnes a denně. Sami se už usvědčují, že lžou den co den. Oni sami jsou nesnášenliví k 80% české populace. Okázale opovrhují národem, když má opačný názor než oni. Oni jsou přece ten výkvět elity a kavárenské inteligence. Byli zvyklí na to, že lidé podprahově určovali, co si mají myslet. To si přece nenecháme líbit. Pojďme říct celé české televizi, aby nám konečně přestala lhát. Chceme svobodné zpravodajství, kde každý dostane prostor, pokud je způsobilý hovořit před kamerami. Chceme vyváženost, chceme objektivitu z obou stran. My jsme ti, co vás platí, my jsme ti, co si vybírají. Děkuji a vlasti zdar. Tady dotaz od České televize, jestli byste nemohli dát nějakou novou informaci, že tohle oni vědí. Takže, ale teď už jenom jednou, aby jsme se neunavili. Ne Kalouskům v televizi, chceme pravdu, mír a vizi. Pozor, ne Kalouskům v televizi, chceme pravdu, mír a vizi. Děkuji. ČTLŽE! Děkuji a já bych nyní předala slovo panu Norbertu Naxerovi, předsedovi Sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií. Chtěl bych vás přivítat jménem Sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií, jehož jsem předsedou. Sdružení usiluje především o zrušení koncesionářských poplatků. Nesouhlasíme se situací v České televizi a v Českém rozhlasu, kdy tato takzvaně veřejnoprávní média za peníze všech občanů propagují zájmy některých politických stran, zejména ČSSD, ODS, TOP 9, ANO a lidovců. To samý dělá Český rozhlas a platit to musí všichni občané. Koncesionářské poplatky jsou asociální, neboť všichni bez ohledu na příjem musí platit stejnou výši a to je neúnosné. Co se týče samotného hospodaření, vezmeme nejprve rozhlas. Rozhlas má rozpočet 2,1 miliardy korun ročně, což je vzhledem k tomu, že provozuje 21 stanic, 100 milionů ročně na jednu stanici. To vychází na jednu hodinu vysílání více než 10 000 korun, protože pochopitelně pořady se opakují, tak jedna hodina vysílání stojí 20 až 30 tisíc korun. Nechápu, co tam s těmi penězi dělají. U České televize je to ještě horší. Rozpočet je zhruba 7 miliard ročně, z čehož 5,6 miliardy jsou koncesionářské poplatky. Toto je neslýchané plýtvání penězi daňových poplatníků. Máme za to, že jak televize, tak rozhlas by chtěli zeštíhlit
například v televizi, že by úplně stačily dva programy, úplně by stačila ČT24 a ČT4 Sport, jednotka a dvojka vysílají to též, co komerční televize, a proto máme za to, že by měly být zprivatizovány a měly by být financovány komerčně stejně jako ostatní televize. Současná situace je opravdu neúnosná. Chceme zrušení koncesionářských poplatků. Děkuji za pozornost. Děkuji a nyní bych poprosila pana Jana Korála, šéfredaktora NVOO. Tak vážené dámy, vážení pánové, já jsem tady teď, řekněme, neformálně za ty, kteří právě tvoří ta nezávislá média, a věřím, že jak tady byl ten dotaz na to, jestli bychom řekli České televizi něco nového, tak věřím, že v tom, co tady mám připraveno, něco nového bude. Taky věřím, že spousta mých kolegů by se mnou souhlasila. Takže, vážené dámy a vážení pánové, kritiky a stížnosti na Českou televizi, potažmo Český rozhlas, tedy na naše veřejnoprávní média, jich zaznělo nebo bylo napsáno tolik, že je již bezpředmětné znovu uvádět nějaké jednotlivosti. Zaměřím se tedy na stručné shrnutí toho nejhoršího a nejpodstatnějšího a pak na shrnutí příčin a řešení. To nejhorší, co Česká televize a Český rozhlas dělají, je, že se podílejí na vraždách nevinných lidí. Všichni můžeme dennodenně sledovat, jak naše zaprodaná veřejnoprávní média propagují a podporují útočnou válku v této době zrovna proti celému Rusku. A víme, že to dělala minimálně již od roku 1999, kdy podporovala útok Severoatlantické aliance na Srbsko. Víme, že bez masivní propagandy a podpory médií by žádné války nebyly a jen od té doby by miliony lidí nepřišly o život. A aby byl... Nicméně, aby byl obrázek úplný, tak ještě minimálně nebo o více dalších témat. Takže tato média se nepodílejí na takto zřejmých vraždách a ještě k tomu převážně občanů jiných zemí. Ale podílejí se na zbytečném umírání lidí nemocných všemožnými civilizačními chorobami tím, že cenzurují existující účinné metody léčení všeho, na co si vzpomenete, ať už se jedná o rakovinu, cukrovku, obezitu a prakticky všechny běžné nemoci. Samozřejmě. A lidí poškozených u nás tím, že jsou jim zatajované informace o účinných léčebných metodách a zároveň jsou jen spány škodlivé jedy a všemožnými způsoby poškozováno zdraví. Jsou jen u nás stovky tisíc, či spíše miliony. A lidi v naší zemi, kterých jsou dozajista miliony, jsou ti, kteří byli díky cenzuře a propagandě v České televizi zotročeni ve zdejším systému ekonomického terorismu a které stát, včetně České televize, okrádá pod hrozbou násilí prostřednictvím daní o obrovské peníze, za které buduje tenhle systém totalitní diktatury politických stran. Ať už se jedná o vraždění ve válkách nebo v lékařských ordinacích a okrádání prostřednictvím státu či korporací, tak můžeme jednoznačně prohlásit, že tady v těchto budovách, ve kterých se tvoří program České televize a především zpravodajství a publicistika, sedí a pracují podvodníci, zloději a vrazi. A přesněji řečeno, nájemní podvodníci, zloději a vrazi, protože bez nich by se žádné z těch špatností, o kterých tady dnes mluvíme, nemohly dít. A jako zorganizovanou zločineckou strukturu, jako s podvodníky, zloději a vrahy, by s nimi též mělo být nakládáno. Pokusů o dialog a řešení těchto problémů, ať už snahou o komunikaci přímo v České televizi, s politiky nebo s trestně právními orgány, by již bylo učiněno bezpočet.
Důkazů jsou tisíce, je jich plný internet a je to všechno zatím k ničemu. Kolega poznamenal, že bylo by snadnější vyvolat v České televizi požár, než nějaký konstruktivní dialog. Pokud zločiny v České televize pojmenujeme právně, tak se skutečně jedná o řadu zločinů jako podvod, příprava útočné války, podněcování útočné války, styky ohrožující mír, vlastizrada, sabotáž, usmrcení z nedbalosti, ublížení na zdraví z nedbalosti, ohrožení zdraví, poškození cizích práv, pomluva, zasahování do nezávislého soudu, organizování a umožnění nedovoleného překročení státní hranice, hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob, podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod, účast na organizované zločinecké skupině, podněcování k trestnému činu, schvalování trestného činu, nadržování, nepřekažení trestného činu, neoznámení trestného činu, genocidum, útok proti lidskosti, apartheid a diskriminace skupiny lidí, založení a propagace hnutí směřujícího k potlačení práv a svobod člověka a kdo ví, co ještě. Je velmi škoda, že přítomných policistů tady není víc, protože jejich povinností je samozřejmě obvinění ze závažných zločinů řádně prošetřit, podezřelé zadržet a zabránit jim v dalším pokračování zločinné činnosti. No bohužel nedělají. Bojím se totiž, že policisté české nebo příslušníci policie České republiky na své povinnosti rezignovali a že jsou služebníci stejné organizované zločinecké struktury. A pokud se však mýlím a zdejší přítomní policisté nyní zavolají posily, obklíčí budovy České televize a odvezou jejich obyvatele támhle kousek na Pankrác, tak se úctivě omluví a rád jim poděkuji. Jak vidíme, tak se to bohužel neděje, nebo ano? Takže kde je skutečná policie? Kde jsou skutečně ti, kteří nás chrání a kdo nám skutečně pomáhá? Nikdo, my sami! Policie České republiky neexistuje. Ti, kdo se za ní vydávají, tak nejsou policisté. Prostě neexistují. Nemají žádná práva nám cokoliv přikazovat nebo zakazovat. Nefungují jako policie, tak není důvod se tím takto chovat. Je to pro mě člověk jako... Až budou plnit své povinnosti, až budou zavírat, vyšetřovat a trestat zločince, pak se k ním budeme chovat jako policie. Nutno říct, že tady za současný špatný stav České televize můžete též vy, respektive oni, ti, co tady nejsou, ti pasivní a hloupí občané České republiky. Bohužel je to tak. Bohužel mají vymitý hlavy, no. Takže nikoliv my tady, co se s tím snažíme už dlouhá léta, snažíme něco dělat. Ale ti, co tu nejsou a co nic nedělají, stačí se podívat na řetězec odpovědnosti, který je definován zákonem o České televizi. Za chod a vysílání ČT je zodpovědný ředitel, v současnosti Petr Dvořák. Za jeho volbu případné odvolání nebo řešení problémů v chodu ČT je zodpovědná Rada České televize. Za volbu Rady ČT je zodpovědná Poslanecká sněmovna a za volbu politických stran v Poslanecké sněmovně jsou zodpovědní občané této země, kteří jsou doposud tak hloupí, že nedokázali pochopit, že většina těch lidí, které jim cpe televize před volbami přednos, jsou členové stejné organizované zločinecké skupiny, která chce tento systém masového oblbování, vraždění a okrádání zachovat a dál na něm parazitovat. Přesně, to je super. Jo! A protože ta hloupá většina ještě nepochopila tenhle problém, tak se ani nemohla doposud sformovat v účinnou politickou sílu, která by mohla svrhnout vládu parazitů a nastolit vládu života, míru a radostné vzájemnosti. Oni nevidí, že jsou hloupí, když to jim nikdo neřekne. Bohužel. Původně jsem tedy chtěl více mluvit o tom,
že je špatný i zákon o České televizi, protože třeba nenařizuje sankce za lživé zpravodajství, že je nutné dostat Českou televizi pod veřejnou kontrolu, což jedna z možností, jako třeba zestátnění ČT, zdaleka nezaručuje, i když to značně posunuje věci k lepšímu. Jenže tohle je zbytečné. Jsou to technické věci, kterou by pár lidí znalých problematiky vyřešilo maximálně za několik dnů, pokud by k tomu měli podmínky a pokud by byla pravděpodobnost, že jejich snažení bude mít nějaký výsledek. Základní problém je totiž v tom, že převážná většina lidí v tomto státě nemá vůli být skutečnými vládci ve své zemi. Nemají totiž téměř žádnou vůli nějak výrazně měnit situaci, ve které žijí. A tak bychom se tady nebo jinde mohli předvádět s excelentními analýzami, co kdo dělá špatně, a s neméně skvělými návrhy na to, jak by se měli měnit zákony. A mnozí z nás to umíme a už jsme to nejednou učinili. Jenže když v národě není vůle ke změně, tak je to ztráta času. A za vznikem dnešního smutného stavu společnosti je i to, že její architekti velmi dobře vědí, jak vůli člověka oslabit a nakonec vymazat a vytvořit si armádu otroků a přebytečné spotřebitele zdrojů této planety nechat nakonec postupně vymřít nebo se pozabíjet mezi sebou. Jo, to je ono. Takže je mi zatím líto, ale taková to odstrašující vize budoucnosti je zatím to nejlepší, co vám můžu zde nabídnout. A můžu vám též slíbit, že lidé jako my zde, kteří jsme nestratili svobodnou vůli, otevřenou a tvořivou mysl a touhu po míru a harmonii veškerého života, budeme dělat vše proto, aby se svobodná vůle všech lidí probudila a projevila. A my jsme již zde projevili, kdo jsme, co chceme, co umíme a teď je to bohužel na těch, kteří zatím mlčí. Tak zatím děkuju za pozornost. Můžu, Vladimíro, můžu? Ano, ano. My jsme teď během projevu pana kolegy dostali takové zajímavé poselství, kde je napsáno Dvořák s jeho vlasti zrádci skončí brzy na pankráci. Ještě tam napsáno si já to předsred, nebo já nevím, co to znamená. Prosím vás, abychom nebyli nařčeni, že podněcujeme k násilí, že vyhrožujeme a podobně, protože tohle to je třída a jak víte, ten zákon o tom, že se nesmí kritizovat třídy, už je na spadnutí. Tak já se postavím před vás a pěti vteřinami tentokrát uctíme památku těch, kteří brzy odejdou. Děkuji vám. Děkuji. Nyní bych požádala pana Jana Teplíka za Demokratickou stranu Zelených. Dobrý den. Mnohé z toho, co vlastně bych chtěl říct, to už tady řekli další řečníci přede mnou a řekli to určitě mnohem lépe. Já teda vlastně na tomto shromáždění zastupuji výzvu Demokratické strany Zelený, která vyzývá vlastenecké neparlamentní strany, občanské hnutí ke spojení svých sil do voleb, do parlamentních voleb roku 2017, tak abychom společnými silami dokázali změnit dosavadní probruselskou politiku České republiky. Tato myšlenka je v podstatě i základní ideou Aliance národních sil, a je proto logické, že svou účastí podporuji také stanovisko Aliance vůči České televizi. Cílem této demonstrace je ukázat, že nejsme spokojeni s prací naší televize. Opakují naší veřejnoprávní, protože je i naše. Že si neplní řádně své poslání, pro které byla založena. Že by se na této demonstraci něco zásadního změnilo, že by se zlepšila politická vyváženost a objektivnost zpravodajství České televize, tak tomu moc nevěřím. Pouze volby mohou přinést změnu a proto je nutná volební spolupráce všech vlasteneckých sil a to mimo jiné znamená také především posilovat činnost a aktivitu Aliance národních sil. Děkuji za pozornost. Děkuji. A nyní předávám slovo paní Julii Karlovské, která nám přečte poselství Českého svazu bojovníků za svobodu. Vážení přátelé,
Dnešnímu tématu se rovněž vyjadřují naši přátelé Českého svazu bojovníků za svobodu z Brna a z Plzně. Mám tlumočit vřelé pozdravy a popřát úspěch našemu setkání. Dovolte, abych zde přednesla jejich názory, stanoviska k současnému dění v naší společnosti. Jak je dnes mezi médií prezentována svoboda slova a projevu? Je ČT opravdu televizí našeho národa? Ne! Český svaz bojovníků za svobodu. Jeho název by měl být odkazem mladé generace do budoucnosti. Je bojem za mír, pravdu, svobodu a vlast. Naši vlastenci padli v boji za mír na válečném poli. Jim patří poděkování. Oni obětovali to nejdražší, své životy, aby budoucí generace mohly žít lépe. Nezapomínejme a dívejme se do minulosti. Žijme přítomnosti, připraveni na budoucnost. Víme, že se vždy najde někdo, kdo bude zkreslovat historii, pravdu a fakta. Ve smyslu, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Zpěváků se našlo dost, ale jejich písně zní falešně. Otázkou je proč. Občané, žijící v demokratické společnosti, mají právo poukazovat na lživé výmysly, fabulace a nepravdy, které jsou nám tady přehazovány Českou televizí. Najde se mnoho otázek na citlivá témata. Proč podlézá naše vláda landsmanšaftu? Proč nechutná kritika na adresu pana Štěcha a pana Vodičky při pětní akci památníku v Terezíně? Oni řekli jen pravdu. Z vlastenců, patriotů se stávají fašisté, rasisté, xenofobové. Proč? Proč média nevzpomínají naše hrdiny? Český národ je mírumilovný. On si nevymyslel válečné zločiny. On jen statečně bojoval na straně pravdy a práva. V listech národního osvobození z 25.5.2016, a tady se chci zmínit o té cenzuře, je až na druhé straně citováno prohlášení Ústředního výboru Českého svazu bojovníků za svobodu ve stručnosti. Vláda České republiky se uchyluje od zásad prezidenta Beneše. Jasné a stručné. Jde o prolomení dekretu. Mnohé okresní organizace Českého svazu bojovníků za svobodu se potýkají s nedostatkem prostředků na vybudování pietních míst pomníčku padlým hrdinů války. Mnohdy jsou jejich zástupci stavěni do nedůstojné pozice. Nemůžou říci, co je tíží, z obav, že by mohli přijít o příspěvky k státu. Harba! Z časových důvodů se musím ve stručnosti okrajově zmínit otázce vysídlení brněnských Němců koncem května 1945. Při tom vysídlení došlo k úmrtí několika pochodujících Němců. Ale bylo to tím, že byli nemocní a zemřeli na úplavici. Po osvobození bylo vyvedení Němců v Brně považováno za největší národní zločin v Československu. Proč? Dodnes je přirovnáván k pochodům smrti. A tak opakovaná lež se stala skutečností. Vysídlení vzniklo pod tlakem české veřejnosti. Některé organizační nedostatky byly posléze německou stranou zveličovány a zkreslovány. Z těchto postojů se pak odrazilo chování Čechů k Němcům. Materiál šířený o pohořeleckém pochodu smrti, uváděný našimi médii, byl od jeho vzniku připravován proti odvětě. Proč? Ta v současnosti sklízí své ovoce z neznalosti prostředí, skutečných událostí, především od našich současných politiků. Brně nezapomněli na rok 39, kdy sfanatizovaný dav 6000 brněnských Němců šel vítat Wehrmacht. Ozbrojen dýkami, tyčemi, boxery, zastrašoval každého, kdo se jim postavil do cesty. Byly zapalovány stohy slámy, páchaly se jiné apokalyptické scény, drtící české sebevědomí.
s takovými spoluobčany se občané Brna v jednom státě již nehodlali do budoucna smířit a ani nemohli. Nelze opomenout, že valná část těchto Němců tvořila střední třídu brněnské společnosti. Zatímco lidé po vybombardování měli prostě nouzi obydlení, tak oni vlastnili luxusní byty po Židech, kteří skončili v koncentračních táborech. Celý průběh pohořeleckého pochodu je řádně zdokumentován, včetně počasí. Přesto je líčen v nejvýhodnějších barvách. Pro vysílenecké organizace sloužil jako materiál pro budoucí revanšistické záměry. Je škoda, že negativních článků o nelidském zacházení Čechů s Němci bylo v rámci cyklu Zabíjení po Česku napsáno až dost. Ale obhájova z české strany se na stránky našich tiskovin nikdy nedostala. O to není zájem, o tu pravdu. Tu nechce nikdo vidět. Z příspěvku pana inženýra Karla Medvídka, Praha, Národní osvobození z 25.5. Seminář pod neprůhledným rouchem. Seminář na téma mýty o Rusku za účasti významných osobností, jako jsou páni Petránek, Krejčí, Zbořil a další. Zajímavé téma. ČT nezařadila do zpravodajství ani zmínku a o přímém přenosu ani nemluvě. Veřejně právní médium se zřeklo práva na včasné a pravdivé informace. Patrně by tato informace nezapadala do formátu běžícího se propagandě, jejímž jádrem je přesvědčit nás o vysokém nebezpečí pro náš stát, které nám hrozí z východu. Že naše média neustále ochuzují o relevantní informace z domácích i zahraničních zdrojů, nás nepřekvapuje. A aktuálně ještě bych chtěla zmínit z CZ 6.5. z příspěvku paní Judr Jany Hamplové. Tato společnost degeneruje tím, že podporuje lumpy, kašle na budoucí generace, podporuje neschopné a trestá pracovité. Nechá živořit své občany, posílá 100 miliony pro lidi, kteří se rozhodli nelegálně překročit evropské hranice. Jak je možné, že v zemi dostávají vězni kvalitnější stravu než maminky po porodu v porodnicích? My potřebujeme, aby tato republika dostala rozum a začala podporovat rodiny s dětmi. V dětech je naše budoucnost. Zdaní musíme živit neschopné a všeho schopné. A závěr mi dovolte. Karel Čapek řekl, hloupost, lež se nemá chápat ani tolerovat, nýbrž vyvracet. A proto tu taky dneska jsme. Děkuji za pozornost. Díky. Ještě prosím vás, máme tady takový technický požadavek od našich sympatizantů tady za těmi okny. Že jsme moc hluční, ne? Že nám špatně rozumí. Takže já tu mám, rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Takže bychom to dali třikrát ještě jednou. Jo? Takže připravte se. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Skvělý, děkuji. Ano, a já bych nyní poprosila pana inženýra Jana Dlouhého z facebookové skupiny Lidová fronta, který bude hovořit o demonstraci v Berlíně, jejíž se zúčastnil o Bergidě, takzvané. No, já vás zdravím, a nebude to jenom o Bergidě. Vážení redaktoři a reportéři ČT, ptám se vás, jako lidí placených z koncesionářských poplatků a peněz lidu této země, jak můžete podávat tak lživé informace, co podáváte, či o závažných věcech naprosto mlčíte. Copak nemáte svědomí varovat národ před nebezpečím,
které multikulturalismus sebou přináší. Vy nemáte své rodiny? Vy nemáte strach, že tento národ může přijít o svoji identitu? Já ale ano. Stejně tak jako většina nás vlasteneckých smýšlejících lidí tohoto národa. Před týdnem jsme spolu s dalšími aktivisty podnikli výlet do Berlína za Zdeňkem. To, co jsme viděli na vlastní oči, to se nedá doslova a do písmen popsat. Byli jsme naprosto v šoku. Zdeněk bydlí v části, která se jmenuje Wedding, která až tak muslimská není. Ale bohužel neexistuje tam hospůdka, která by byla německá. Všechno je turecké, všude jsou zahalený muslimky, všude se kouří vodní dýmky. Dokonce jsou schopni Berlíňané si nechat zrušit poštu a udělat z toho tureckou hospodu. Po ulicích běhá mnoho zahalených muslimských žen. Mladých žen tlačících kočárky s pobíhajícími robátky, kočárcích roční děti a v pokročilém stádiu těhotenství. Řeknu to hnusně, ale oni se množí jako myši. A to není nejsilnější zážitek z Berlína. Zdeněk nás vzal do části, která se jmenuje Neunkel. Když jsme vylezli z Ubánu, z té podzemky, tak já jsem si myslel, že jsme se posunuli v času a prostoru. Protože to byl muslimský svět. Za 2 hodiny procházky jsme potkali slovy 3 rodilí Němce. Jestli tomu nevěříte, vřele doporučuji, abyste podnikli do Berlína výlet. Viděli jsme nenávistné pohledy všech muslimů. Díky tomu, že nás šlo 9, neměli jsme strach, ale já vám řeknu na rovinu, jít tam sám, bych se bál. Stačilo mi nenávistné pohledy muslimů, když jsem v Plzni před kolejí lékařské fakulty na protest proti tomu, jak zvali na benzíně šel v Plzni Alláh Akbar, udělal petiční stánek za odvolání Sobotky a na ní se na prasečí hlavu, který chodili muslimové na páteční velkou muslimskou modlitbu do mešity, která je na koleji lékařské fakulty v Plzni. Ptám se vás, lidé, chcete být ve vlastní zemi cizinci, tak jako tomu je v Německu? Ne, nechceme. Rozhodně ne, proto apeluji na vás, redaktoři, reportéři České televize, co tady na nás koukáte za okny. Ukažte lidem, jak to v Berlíně vypadá, jak to vypadá v dalších evropských zemích. A ti lidé vidí, v jakém nebezpečí nás vlastní zrádné vlády uvrly. Necháte se ovládat, redaktoři a celá Česká televize vlastní zrádnou bandou nadřízených, placených Šapirem? Máte-li svědomí? Odejděte z ČT, tak jako tomu udělal pan Adam Komrc. Bez vás, redaktorů a reportérů, ČT vysílat nemůže. Odejděte a děkuju. Děkuji a nyní bych požádala o slovo pana Jiřího Černohorského, který se zúčastnil také demonstrace v Berlíně. Děkuju. Dobrý den, vážení přátelé. Zdravím zaměstnance České televize. No, já bych z toho nespadl. Takže já bych nejdřív měl otázku k těm, co jsou za námi, co se tak hezky smějí. Vy opravdu věříte v to, co vysíláte? Opravdu věříte v to, že Amerika je mírutvorce, že Rusko je naprosto ten agresor, který chce zničit Evropu? Tomu věříte? Věříte tomu, čemu vysíláte, že to, co vy podporujete, jak my říkáme fonetici, hate free, je správná věc? Tyhle ty bláboli? Opravdu tady chcete mít multikulturální svět?
Chcete tady mít muslimy, kteří se tady nebudou chovat jako hosté, ale jako doma? Jako dobytek! Nemáte to v hlavách v pořádku! Jsou placeni z Ameriky! Cítíme se za vás! Přátelé, jak bylo řečeno, navštívil jsem Berlín. S Luckou Hoškovou, s Romčou a s dalšími přáteli. Jeli jsme za Zdenkem Chytrou se podívat opravdu na skutečný stav věci. A hnedka první náš zážitek, když jsme byli do Berlína, přijeli jsme na křižovatku, kde ty semafory měly takový krátký interval. Obklopila nás banda, asi 6, 7, nevím, tady těhle z těch míru milovných lidí, kteří nám chtěli umýt okno toho auta. Po slovech, že nicht, nein, a potom, i když nerozuměli česky, ale mimo výrazu porozuměli, a zjistili, že ty okna si nechceme nechat umýt, tak ten jejich úsměv a to vítání, že vidí cizí SPZ-ku a cizince, v tu ranu zmizel. A věřte tomu, že výkřiky Allah Akbar určitě nejsou nic moc milého. Jejich úsměvy se v tu ranu změnily v nepřátelské pohledy. Vyhrožování, fakáčů a říkám, dobře na duši mě nebylo. A určitě nebylo ani mým spolucestujícím dobře na duši. Takže zapomeňte na to, že oni jsou, prosím vás, nějaký míru milovní lidé. Jakmile se jim nebudete chtít podřídit, jakmile uděláte něco proti tomu, co jim se nelíbí, oni vám to dají secakramentsky okamžitě pocítit. Další. Procházeli jsme, takhle, metro vůbec nebudu komentovat, prosím vás. To já jsem nečekal, že my máme v Praze daleko krásnější metro. Jo, opravdu, čistější, krásnější. Čert vem ten průvan, který vás takhle odvál na těch schodech, abyste tam byli buď rychleji z dole, nebo rychleji z nahoře. To, co je v Berlíně, to je naprostá hrůza. Moje babička, když jezdívala do Německa, tak tam jezdívala na pozvání a vždycky si říkala, jak je tam krásně čisto, jak ty Němci se dokáží chovat těm svým domovům, těm svým městům, vesnicím. Prosím vás, každému bych doporučoval, aby si do toho Německa zajel. Ten bordel na těch ulicích nebudete věřit. Tak, to asi k Německu. Česká televize. Za prvé, já kdybych mohl, tak tam to velký Č zruším a dám tam takový nějaký malý. Protože tohle to není naše televize a možná bych ho přejmenoval na televizi americkou, protože opravdu to, co oni vysílají, je něco naprosto neuvěřitelného. Vymývají nám hlavy, lžou, argumenty si vytvářejí tak, jak chtějí, nemluví o prostě pravdu, dokážou, jak už jsem tady jednou zmínil, klidio, pidio, vymazat slova z úst pana prezidenta Miloše Zemana o panu Bakalovi, já nevím, koho z vás Bakala platí, ale opravdu jste normální odpad. Jste normální odpad, protože to, co vy si dovolíte, já tomu nerozumím. Vy jste čeští občané a podílíte se na vlastizradě a na genocidě evropské, ale i českého národa, prosím vás. Je mě hanba za vás, protože vy jste Češi, pane Bože, vy nemáte svoje rodiny, vy nemáte svoje děti, vy si nedokážete představit opravdu budoucnost tohohle národa, vy budete zaprodávat tuhle zem parchantům, zmetkům, zlodějům, vlastizrádcům, jako je Sobotka, Dinsbír, Pelikán, Šabatová, Marxová. Prostě jeden vedle druhýho, to, co tam je, tomuhle z tomu vy poklonkujete, tomuhle vy, z tohohle z toho vy prostě berete peníze. Já opravdu nechápu, nerozumím tomu, jak si toto můžete dovolit ke svým vůči vlastním rodinám, vůči vlastním svým dětem a jejich budoucnosti. Protože vy jste ti, co ovlivňují tento národ. Vy jste ti, kteří lžou tomuto národu. Vy jim vymýváte mozky.
občany! Všeho do času! Všeho do času! Ano, všeho do času! Jenže problém bude v tom, já jsem bojím se toho, opravdu se toho bojím, protože imigrace, uprchlíci, imigranti, ty opravdu směřují zatím do těch západních zemí. Zatím! Jenže bohužel! Leď do hajzlu! Jenže bohužel ty západní země nejsou nafukovací. A hlavně to, co se už odehrálo v Paříži, v Bruselu, v Londýně, v Madridu a v dalších evropských městech, to není záležitost imigrantů a uprchlíků. To jsou vojáci, respektive najmutí žoldáci, teroristé. A to klidně může být tady u nás. A toto vy vlastně podporujete. Jste spoluviníci. Tohle to vy podporujete, protože lžete. Nedáváte fakta občanům. Všechno zlehčujete, převracíte. Je mě z vás doslova do písmene naplití z vašeho zpravodajství. Vy jste občané, vy jste vlastenci, vy jste Češi. Opravdu si to myslíte? Akorát se po běh chechtáte. To je jediný, co umíte. Nemáte zdravý rozum. Buď sebe záchovy. Proč nejdou sem? Je to zatím je to opravdu škoda. Mně připadá, že oni jsou fakt vypatlaní jak ty mandelinky. Oni jsou. Nerozumím tomu. Stačilo by se jenom přecíslo. Přátelé, mohl by se tady rozčilovat ještě hodiny a hodiny. Opravdu. Protože jednotlivý pořady v TČT, to je prostě nezbytečný. Já to nesleduju, já to vypínám. Opravdu jenom občas, když je Liga mistrů, tak mám ČT Sport. Nebo když mě nějaký z vás zavolá, abych si naladil opět ČT jedničku nebo ČT 24, protože tam mluví akorát Babiš s Kalouskem. To musí být a ty tendenční jim pokládaný otázky tak, aby se mezi sebou pohádali a v zápěti nějaký dobrák z ČT vynese na Facebook video, kde si v zápěti podají ruce a souhlasují si v těch jejich kuloárech. Prosím vás, na co si to hrajete? Jaký vy jste zpravodajství? Přesně tak. Vy jste jenom prolhaná televize. Nic víc. Vy nejste Česká televize. Vy jste zločinecká organizace, placená z peněz, nejenom našich, ale z amerických peněz. Doslova do písmene. Podporujete neziskové organizace. Vám není líto nemocných dětí? Vám není líto lidí bez domova? Těmhle lidem ty peníze by měly přijít. Ne sem, ne nějakým neziskovkám, ne nějakým atefrým, posraným. Bojím se toho, že i děti, kterým opravdu bojíme se o jejich budoucnost, budou to i vaše děti. Vaše rodiny budou trpět. Nebo si myslíte, že někam zmizíte s Babišem a spol na Seychely? Velký kulový! Prostě se zpamatujte! Začněte přemýšlet o tom, co vlastně je skutečnost a co je lhaní, propaganda. Začněte přemýšlet o tom, že to jednou, když to tady bouchne, dopadne i do prčic na vás. I vy v tom budete namočení, protože vy tady taky žijete. Pochopte, že prodáváte budoucnost svých rodin a svých dětí. Je mě smutno z toho, co se děje v ČT. Poem. Přátelé, děkuju vám za pozornost. Jeden, všichni za jednoho, jeden za všechny! Děkuji Jirkovi Černohorskému a nyní předávám opět slovo panu inženýru Oldřichu Lukášovi. No a já už jenom zase trošku sklidním situaci. Ne, počkejte, holubci a holubičky, uvidíte. Ale,
Prosím vás, hlavními viníky jsou ti, kteří to zpravodajství řídí, kteří určují, co se má říkat. Je fakt, že teda ty moderátoři ty to prožívají, je jasný, na čí straně jsou, ale to už jsou jenom provinění námezní. Jak jste to říkali, děv? Děvky, jo, dobře. Takže, prosím vás, jenom teď malá taková vsuvka. Ty vymývači mozku, co jsou tady nad námi, tak evidentně kašlou na jakákoliv fakta, etiku a národní zájmy a z nepohodlné pravdy vyrobí lež a naopak z nejhorší lži dogma, o kterém se nepochybuje. A jednou z oblíbených fint, které tak rádi používají, je nálepkování a zmatení pojmů. Já bych se teď na chviličku zastavil u toho, který mají nejradši, a to je extremismus. To jsme my. Ale já vás zklamu, za chvilku uvidíte, že nejste jako... My jsme extrémně na za chvilku uvidíte. Podle definice extrémismu, tak extrémismem bývají označována jednání, ideologie, skupiny, které jsou mimo hlavní, tedy střední proud společnosti, to je důležité, kterým je připisováno porušování či neuznávání základních etických, právních a jiných společenských standardů, a to zejména ve spojení s verbální či fyzickou agresivitou, historickým revizionismem, sociální demagogií, motivované rasovou, národnostní, náboženskou, třídní anebo jinou sociální nenávistí. A i v té definici je už připsáno, že problémem extremismu je, že jeho podstatou je jenom sporný pohled hodnotitele. Skupiny nebo ideologie označené za extremistické jsou tak delegitimizovány, je navozen předpoklad jejich neoprávněnosti a z toho bývá nesmyslně vyvozen předpoklad nezákonnosti. Tolik definice. Když to shrnu, extremista je tedy ten, kdo je výrazně mimo názory a potřeby hlavního, tedy většinového proudu společnosti. Kdo porušuje etické standardy, předělává historii, šíří sociální demagogii ve spojení s rasou a národností. A teď se vás ptám, a kdo pak je mimo většinový názorový proud? Občané tohoto státu, tedy my všichni, anebo zpravodajci v ČT? Tamti. Kdo pak předělává historii osvobozením počínaje a kladením věnců u hrobu našich osvoboditelů končí? Zpravodajci. Kdo nejen porušuje etiku, ale že jak baron Prášil a zamlčuje fakta? A kdo pak řídí šíří sociální demagogii a nehorázně vylepšuje image multikulty obohacovačů, tedy cizí rasy a národnosti na úkor té domácí, tedy většiny? Ano. Takže, kdo je extrémista? Občané, anebo vlastizrádná média? Správně. Sami vidíte, že příkladem perfektního extrémismu je skutečně ta budova s námi a ti, co v ní pracují a zprávy, které šíří. Jo, jenže pozor. Podle poslední zprávy ministerstva vnitra z letošního jara jsou již do kategorie extrémistů zahrnováni, a teď pozor, i kritici veřejnoprávních médií, tedy České televize a Českého rozhlasu. Ukážete-li tedy na prolhaná a vlastizrádná média, vytáhnete-li důkazy o jejich extrémních lžích, o extrémním pošlapávání základních práv a svrchovanosti lidu, o prosazování ideologie extrémně vzdálené zájmům drtivé většiny obyvatelstva, tak se stáváte extrémistou vy, a ne oni. Jestli chcete bránit svoji zemi, práva a kulturní prostředí proti těm, kteří k nám pronikají bez víz a pasů, kašlou na naše zákony a nenávidí demokracii, pak se extrémistou stáváte vy, zatímco zločinci, kteří nelegálně vstupují na naše území, se stávají takzvaným středním proudem. Lež se stává pravdou a pravda lží, právo bezprávím a spravedlnost otrokem moci. Kdo je tedy extrémista milionů občanů naší země, kteří hájí její zájmy, anebo ti,
kteří chtějí naši zemi díky gigantické korupci a ještě větší chamtivosti zlikvidovat a nechat zdevastovat barbary blíže nejmenovaného rádoby náboženství. Odpovězte si sami. Tak. Co tedy vzkážeme extrémním sedmilhářům z extrémně skorumpovaného zpravodajství ČT? Navrhuji něco kultivovanějšího. Vlasti zráci prolhaní, silám zlaste prodaní. Zkusíme jednou. Vlasti zrádci prolhaní, silám zlaste prodaní. Já bych nyní přivítala pana inženýra Luďka Tomana z občanské iniciativy Výbor pro demokratickou kontrolu politiků a organizací a omezování korupce a rozkrádání majetku občanů. Dobrý den. Nevím, jestli si mám stoupnout, abych nebyl moc vysoko. Tak, milí spoluobčané, přátelé, já si myslím, že je skvělá věc, že jsme sem přišli. To je jedna důležitá věc. A druhá věc je, co s tím budeme dělat. Že? My tady říkáme, my jim říkáme, nezáleží vám na vašich dětech, no, víte, to je taková zvláštní odrůda tohle národa, ale nedá se říct, že jim nezáleží na jejich dětech. Ono jim právě záleží, ale jenom na jejich dětech. To je ten typ lidí, který nemá pocit solidarity. Jsou prostě prosetí časem. Kariéristi, kteří jdou po prachách. Mít 80 tisíc, oni mají zajištěnou budoucnost. Když teď někdo dělá 25 let, oni mají zajištěnou budoucnost. I jejich děti. No, víte co, já si myslím, že bychom měli být realisti. A měli bychom přemýšlet, jak je dostat z těch jejich postů a jak v téhle zemi udělat pořádek. Není to věc jenom České televize. Je to věc celého společenského systému, který je tady 27 let. To, co jsme poznali za 27 let, je, že to, co se nazývá demokracie, je samozřejmě vláda malé skupiny, velmi dobře organizované, která si dělá, co chce. Co chce. Není to jenom diktatura politických stran, protože politické strany mají nějaké sponzory, nějaké peníze a v systému soukromého vlastnictví ten, kdo vlastní, si z toho, který nevlastní, dělá otroka. Ten, kdo vlastní, si může zřídit 10 politických stran, ta politická strana je forma, ale ta síla, hlavní síla jsou prachy. Moc, mocichtivost, bezohlednost. Tahle společnost to není jenom o lži téhle televize, to snad by bylo ještě, snad by se to dalo sníst. Ale jak říkal Honza Korál, je to o těch lidech, kteří jejich zákony zbavili života, zbavili bydlení, zbavili důstojnosti. Já tady evidu zločiny tohle režimu, dělám rozhovory s lidma, kteří jsou na ulici, kteří zbavili jakýkoliv lidský existence. To jsou samozřejmě důsledky těch lží, těch zákonů, exekutorských zákonů, zákonů, který nás zbavili pracovních míst, který naše trhy přenechali západním firmám a my nemáme kde pracovat. Je to celý komplex, který nelze nazvat jinak než okupace. A okupanti velmi dobře vědí, že jejich moc spočívá v moci slova. Moci slova. A v tom bychom si z nich měli vzít příklad. Važme slova. Nebavme se o prkotinách. Neřešme technické problémy. Vždycky si všímejme základního problému a pojmenujme to. I když nemáme, jako oni mají peníze, nemáme tu organizaci, máme slovo, máme rozum, máme etiku, máme srdce, ale musíme být připraveni s nima bojovat o ten stát. To není tak, že musíme čekat, až tady bude většina, protože většina tady nikdy nebude. Ti, co vládnou, taky nepředstavují většinu. To je malá skupina lidí, často skorumpovaní. Víme přeci, jak začalo vysílání před 27 lety. Většina bývalých kolaborantů zůstala v televizi a stala se věrnými stoupenci Václava Havla.
Místo bývalých obdivovatelů Sovětského svazu jsme tady najednou měli milovníky demokracie a Spojených států. Všechno tohle svinstvo, které takhle převlíklo kabáty, musí jít pryč. A my je musíme odsaď dostat. I když je nás třeba 10, 20, 30, je to dobrý. Samozřejmě většina národa je na naší straně, ale když budeme čekat, až tady bude většina národa, nikdy se nedočkáme. Takže já vás vyzývám k tomu, abychom všichni společně bedlivě vážili kroky, které děláme, abychom skutečně z tohle z našeho setkání udělali nějaké provolání, které bude adresováno poslancům, senátorům, prezidentovi, abychom upozornili i ministra vnitra na vlastizrádnou činnost téhle televize a žádali, aby tihle lidi, celý vedení odešlo, ale samozřejmě vrátilo veškerý finanční prostředky, které si ukradlo. Nelze půjdou nazdár všechno vrátit. Nelze pracovat pro cizí stát, jako je Spojené státy americké, a odejít si s tím, já jsem byl vynikající novinář. Ne. Ani koruna za tyhle ty špinavé věci jim nesmí zůstat. A garantem toho, že jim to nezůstane, budeme my. Každý z nás, kdo je tady. Ne nějaká většina, která někde je a není. Ne nějaký Brusel, ne nějaký prezident. My. Každý z nás musí říct, my za tím stojíme a jak jsme tady, společně to dokážeme. Musíme to brát jako závazek. A pak to dokážeme. Věřím tomu, že to dokážeme. Děkuju. Děkuji a nyní bych přivítala pana inženýra Václava Prince z facebookové diskuzní skupiny Naděje. Dobrý den, zdravím vás, přijel jsem z Českých Budějovic. Nejsem profesionální řečník a nechci mluvit dlouho. Chci vás ale seznámit jenom se svými myšlenkami a pokud budou trošku chaotické, tak je to jenom díky tomu, že poslouchám Českou televizi a Český rozhlas, když jedu v autě. A také jsem poslouchal včera v 10 hodin rozhovor s generálem a Andorem Šándorem a při té příležitosti jsem se zamyslel i nad tím, co tady dneska říci. Když slyšíme zprávy v České televizi, ztrácím přehled o tom, co je zlý sen a co je skutečnost. Já nevím, co je pravda. Protože na internetu čtu a vidím videa o tom, co se děje v Norsku, ve Švédsku, bylo tady řečeno v Berlíně, v Německu, ve Francii, jaká se tam dějí zvěrstva v nemocnicích, jak se tam chovají imigranti. Dovolím si s vámi podělit o zkušenost, jestli někdo z vás cestoval do USA, tak musí vědět, že si musíte vyřídit vízum, zaplatit ho, musíte být bezúhonný, musíte mít platný pas, jinak vás tam nepustí. Jak je možné, že Evropská unie tady prosazuje, že se můžou přijíždět bez dokladů lidé možná trestaní nebo netrestaní zločinci a jsou tady a nic se neděje? Jak je možné, že to Česká televize podporuje, nekritizuje to, když většina národa s tím nesouhlasí? Mluvilo se tady o lžích a o zlodějnách. Ani naše policie není na tom svém místě, jak by měla být. Nevyšetřují se kauzy Parkanové, Vondry a všech těch, co třeba i zmíněný pan Babiš jmenoval v parlamentu, jejich kauzy. Proč to nikdo neřeší? Protože mají krytí, nebude se vyšetřovat. Dokud bude krytí. Ale já se teda zamyslím nad něčím jiným. Já jsem sledoval to, jak přes naši republiku chtěli projet desítky ruských motorkářů a jaká propaganda byla proti tomu i v České televizi, jak s tím nesouhlasili naše sdělovací prostředky. A zaráží mě to, když to porovnám se stovkami vojáků USA a tanky a ozbrojenými vozidly, které projíždějí přes naši republiku a ještě o tom denně několikrát nás informuje Česká televize, jak je naši občané vítají. Nevěřím tomu. Nevěřím tomu, že je to možné. A jak jsem starý a zkušený, tak nepřestávám vycházet z údivu, proti komu vlastně chceme bojovat, proti komu chceme vést válku, na co se připravujeme, na co děláme cvičení, na co mají Američané tolik vojenských základen, když vlastně s nikým neválčí.
říkají, vždyť Rusové nemají nikde vojenské základny ve světě. Rusové podle mého nechystají žádnou válku. Proč nám neříkají pravdu? Odpovídal na to právě včera generál inženýr Andor Šándor, který mluvil tak neutrálně, ale přitom přeci jasně řekl, nevím o tom, že by Rusové chtěli s někým bojovat. Ano, Rusové se brání invazi, kterou chystá USA. Proč USA musí deklarovat a předvádět svoji sílu vojenskou? Proč se musí přibližovat stále více k ruským hranicím? Proč o tom nevíme v České televizi více pravdy? Andor Šándor mluvil také o tom, že už nemáme armádu a nemůžeme ji ani zavést, i kdybychom chtěli. Nemáme žádná kasárna, nemáme peníze, nemáme výzbroj. My nemáme ale už ani vlastní průmysl. Nemáme zemědělství, strojírenství, sklářství, textilní průmysl. My už nevyvážíme elektrárny, jako jsme dřív vyváželi cukrovary do Afriky. My jsme si vyráběli sami svoje tramvaje, trolejbusy, vlaky, auta. Kde dneska tohleto všechno je? Máme něco, co jsme neměli, to je pravda. Máme 2 biliony dluhů. Nic nám tady nepatří, jsme cizinci ve své vlastní zemi. Nezlobte se za ten chaos, který jsem tu vzbudil možná svým rozhovorem, ale myslím si, že mluvím za většinu občanů, se kterými já mluvím denně. Děkuji vám a zdravím vás. Na shledanou. Děkujeme a nyní bych požádala o slovo pana doktora Josefa Herla z organizace Právníci radící občanům a Právní servis Národní domobrany. Dobrý den, slyšíte mě dobře? Jo! Tak to je dobře, protože já vás dobře vidím. A chtěl bych vám říci, my jsme sem nepřišli kvůli tomu, aby jsme vás nějak chtěli vystrašit, ale my jsme vám chtěli poradit, co s tím máte dělat. S tímhle ctím, čemu se říká ekonomická genocida na našem národě, kterou tady provádí politické strany prostřednictvím grémií již 26 let. Ale nejhorší to je v tom, že se v poslední době to zvrhlo na fašistickou totalitu. Protože jak ta televize, kvůli který tady jste, tak všichni, kteří podporují, propagují a schvalují fašismus, genocidu, válečnou krutost, perzekuci obyvatelstva, plenění v oblasti bojů, dodávky zbraní a munice do třetích států za účelem útočné války a terorismu, tak to jsme my, to je naše vláda. A to jsou všichni, kteří nám sedí v našich zákonodárných sborech. Protože trestní zákoník číslo 40 z roku 2009 nám říká, co to ta genocida je. A od paragrafu 400, což je genocidium, po paragraf 419 je popsaná zločinecká činnost naší vlády a všech, kdo podporují a propagují fašismus. A to je ten jejich největší zločin, který páchají proti národu. Vy tady mluvíte o jednotlivostech. A abyste se těch zločinců zbavili, tak proto nám slouží taky tento trestní zákon, protože ten i říká, když se tato činnost provádí ve skupinách více jak 2 lidí, tak je to organizovaný zločin. Tak si spočítejte, kolik lidí má naše vláda. Je to organizovaná skupina, provádí organizovaný zločin, dodává zbraně a munici do třetích zemí pro účely útočné války a terorismu, protože největší terorista na tomto světě jsou Turci. A my je podporujeme, my jim budeme dávat víza, aby se mohli přijít, aby nám sem všechny, ty, kteří utíkají ze Sýrii, to nejsou ekonomicky nebo nějaký běženci, to jsou ty fašisti, to je ta ISIL, který si vybudovala USA a NATO a vyzbrojila a vycvičila v Polsku a v Litvě. To jsou ty, kteří by dostali trest smrti za to, že provedli převrat v Sýrii.
a Acát by je tam odsoudil. A my si je sem vemem a budeme ještě platit. Takže teďka to zkrátím, že jsem dostal 3 minuty. Takže naše obrana je ta, že my se sjednotíme a vlastizrádce potrestáme. A je tam mezi nima média, je tam i naše akademie věd, jsou tam i naše vysoké školy, je tam naše armáda České republiky, je tam policie České republiky. Všichni, co podporují, propagují a schvalují fašismus a genocidu a válečnou krutost. A to jsou oni. A to lidi si nemůžeme nechat líbit. Proto vznikla Národní domobrana, která bude hájit suverenitu a celistost naší země a hájit životy občanů České republiky. A nejsme sami. Vznikla i českoslovenští vojáci v záloze a to jsou ti, kteří jsme byli v Československé lidové armádě, ve vojskách ministerstva vnitra, Sboru národní bezpečnosti, veteráni z Úrny, pohraniční stráž, které je do dneška 14 tisíc. To jsou chlapi, kteří chránili naše hranice. A jestli jste nepostřehli, že naposledy se vyjádřil prezident Zeman, že pokud bude ohrožena naše celistvost nebo suverenita, povolá koho? Hasiče. Hasiče. A hasiči jsou ty, kteří se dobrovolné sbory hlásí do Národní domobrany. Stávají se součástí. To znamená, až nás bude milion, tak před náma budou tyhle ty všichni zdrhat, protože my si je všechny pochytáme a budou je vyšetřovat občanské vyšetřovací soudy, komise. A budou je soudit občanské soudy. Nebojte se, trestu neuniknete. Každému, co si zaslouží. A máme pro vás více takových věcí. A trestní oznámení za tohle stou jsme poslali. A to jsme poslali za tohle stou, co se tady provádí, to, co se mám teďka říct. 24. února 2015. Přesně na tyhle ty média. A na ty ostatní. Jsou tam i naše armáda, policie, biska, všichni i justice, protože všichni se účastní na genocidě ekonomické a ta se teďka zvrátila ve vlastizradu. A vlastizrada je v našem státě nepromlčitelná. Ani pro prezidenta. A na prezidenta jsme podali trestní oznámení za vlastizradu už v roce 2012. Tamhle to Honza Koral to natáčel a na YouTube to normálně získáte všechno. A další postup, který máme, Národní obrana připraven, najdete na www.národnidomobrana.cz. To máme tady na naší vlajce. A tam se taky dozvíte, jak se můžete registrovat, okamžitě se aktivně zapojit do Národní domobrany. Protože my si tohleto líbit nenecháme. Jestli tady se Černohorský, říkal, bylo mu to divný, to je chlap normální dělňas a když jemu to docvaklo, tak těm právníkům, jako jsme my, právníci radící občanům, to docvaklo už hodně dávno. Takže prosím vás, my jsme to studovali, my víme jak na ně a jak se jich zbavíme všech a jednou provždy. Takže kdybyste chtěli vědět ty trestní oznámení, tak si na Google vygooglujte Judr Josef Herl, H-O-R-L a tam na mě vyplývou všechno, co jsem za 10 let dal a je to na YouTube i s videozáznamama a všechny ty trestní oznámení. I to nám podepisoval Barroso a Mezinárodní soud ze Štrasburku. Všechno tam najdete. I s odpověďma. My to dáváme takhle veřejnosti na známost. My když něco děláme, tak to děláme veřejně. A děláme to pod svým vlastním jménem. Ne anonymně. My se neschováváme za nějaký úspěch někoho cizího. Bylo to 3 minuty, nebo chcete ještě něco říct? Ne, děkujeme za informace. Takže si to všechno najdete na tom Google pod mým jménem. A nebo pak tamhle mám, taky Honza Koral vám řekne, kde najdete, jak má vypadat nová ústava a nové referendum.
které bude s právem veta občana, aby jsme docílili to, co vám tady povídám. Děkujeme za informace. Honzo, informuj občany. Děkujeme za informace. A pardon, já bych uvedla, že pan kolega přečte pozdrav, který zaslal pan Jiří Jiskra z občanské iniciativy a facebookové komunity Nebojte se bránit. Ano, byl jsem požádán, abych přečetl tu zdravici a ten dopis, který by tady měl zaznít. Protože ten úvod je přece jenom poněkud dlouhý a obsahem je zneužívání drog, tak já to trochu zkrátím, dovolím si to zkrátit a přečíst vám tu podstatnost tohoto dopisu. Že tu existují drogové kartely, mafie a podobně, návykové a omamné látky, ale mohou mít i pozitivy a přínos, téměř bez rizika, to pouze v tom případě, že jsou podávány odborně a nekontrolovaně, což se ale netýká zpravodajství. Ani lékař nesmí podávat tyto látky závislým a musí se snažit, aby závislost nevyvolal. Proč vám to říkám? Protože téměř stejně vidím fungování médií, jako jsou ty drogy. A chtěl bych zde pouze upozornit na jednu velmi nebezpečnou záležitost. Česká televize, která nám velmi škodí, protože ji ovládá kartel v podobě Evropské unie, mafie a podobně a v podobě naší vlády a dealer v podobě pana Dvořáka a dělníci v podobě zaměstnanců ČT vyrábějí hnus, vlastizradu a ubohou propagandu, kterou na nás a naše děti dnes a denně účelově chrlí. Z nás a našich dětí se snaží udělat konzumenty a feťáky, kteří jim naprosto odevzdaně pomohou v dosažení jejich cílů a obohacení. My již minimálně těmi konzumenty jsme, protože jim za toto svinstvo pravidelně a beze vzdoru platíme. A já se ptám, proč vás tedy dnes nejsou na ulici tisíce? To už je mezi námi tolik skutečně odevzdaných peťáků. Skutečně jim chceme dovolit udělat naše děti jejich dalšími novými odběrateli tohoto jejich zvazky zrádného svinstva? Vždyť my všichni jsme vlastníky ČT. Neměli bychom si tady udělat pořádek. ČT má v mém přeci na to, aby nám pomohla protlouci se zorientovat a utvořit si vlastní nezmanipulovatelný názor. Co tedy s ním? Zbavit se mafie v podobě naší současné vlády. Dealera v podobě pana Dvořáka odstranit z vedení ČT a zrušit reklamy na ČT nebo koncesionářské poplatky převést do roviny dobrovolného příspěvku. Zabere to sice nějaký čas, než se nám to podaří, ale vás jistě zajímá, že to můžeme udělat. Je to jednoduché stejně jako u drog. Sledujte televizi Prima, protože ta je sice soukromá, žije pouze z reklam, z koncesionářských poplatků, nedostává ani korunu, ale i taky mafie v podobě naší vlády nebo její prodloužená ruka, Rada pro rozhlasové a televizní vysílání může zkomplikovat nebo i zarazit další vysílání. Děkuji vám za pozornost a nebojte se bránit. Jiří Jiskra, hrdý Čech, facebooková komunita, nebojte se bránit. Děkuji. Děkuji. A nyní bych požádala nezávislého novináře pana Rožera Royola, kterého bude tlumočit pan Zdeněk Chytra. Prosím. Vážení dámy a pánové, ahoj, čátelé. Ich werde mich ganz kurz halten, damit ich euch nicht lange aufhalte. Já budu hovořit pouze krátce, abych vás dlouho nezdržoval. Nur ein paar Worte an Česká televize, das ist genau derselbe Dreck wie ARD und ZDF. Pouze budu směřovat pár slov směrem k České televizi, která je stejná špína jako německá ARD a ZDF. Ich möchte euch mal sagen, und das finde ich extrem peinlich. Pouze vám chci sdělit,
a opravdu se za to velmi stydím. Dass ihr euch hinter der Polizei verstecken müsst. Že se musíte schovávat za policii. Und dass keiner bereit ist von ihnen hier zu uns zu sprechen. Že nikdo z vás z České televize nemá tu odvahu přijít sem mezi nám a pohovořit s námi. Muss ich Česká televize wirklich an Artikel 10 und Artikel 11 der EU-Charta erinnern? Musím připomenout artikel 10 a 11 ze zákonu Evropské unie. Ihr berichtet immer so schön und toll über Europa. Vy informujete stále velmi rádi a velmi dlouhosáhle o Evropě. Aber genau diese zwei Artikel, ale právě tyto dva odstavce erklären euch die Presse und Meinungsfreiheit. Vysvětlují, co to znamená tisk a svoboda projevu. Das, was ihr hier macht, ist keine Pressearbeit. To, co vy zde děláte, ale není novinařina. Dies ist schlichtweg täuschen und verarschen der Bevölkerung. To je normální. To je, ano, a normální oblbování lidí. An alle Redakteure und Mitarbeiter von Česká televize. Pro všechny redaktory a pracovníky České televize. Wenn ihr ein bisschen Ehre im Leib habt. Pokud máte v sobě alespoň kousek cti. Reicht hier die Kündigung ein oder schmeißt euren Presseausweis in den Müll. Ihr seid es nicht wert. Buď to vyhoďte svoje pracovní smlouvy, podejte výpověď, anebo vemte svoje novinářské průkazy a zahoďte je do koše. Díky moc a nashledanou. Přátelé, já jenom, jestli můžu, jen jednu větičku. Já jsem to tady nechtěl ve svém projevu říkat, protože bych nerad ohrozil, řekněme, naše sympatizanty, ale já to řeknu. Jedná se o pracovníky České televize. Všichni víte, že každou televizi tvoří lidé a já jsem se minulý měsíc v Praze setkal s jedním pracovníkem České televize, nebudu záměrně říkat, kdo to byl, který mi potvrdil, že ne úplně všichni pracovníci České televize souhlasí s touto propagandou, která Česká televize pouští dlouhodobě, že jsou tam i pracovníci, kteří souhlasí s názory většiny občanů České republiky. A já bych jenom chtěl takto vyjádřit podporu těmto pracovníkům České televize a říct jim, že stojím za nimi, aby tato demonstrace nebyla jenom o kritice, ale také i o podpoře těch pár lidí, kteří v té televizi jsou a které to štve, jak ta Česká televize funguje. Děkuji. Děkuji. A nyní na závěr bych požádala pana Oldřicha Lukáše, aby přečetl výzvu, která bude zaslána ministrovi vnitra Milanu Chovancovi. Myslím, že to uvidím, bude to málo světla. Tak přátelé, nejprve bych rád podepsal to, co říkal teďko můj předřečník. Je to skutečně pravda, já to potvrzuji. I my máme informace od insiderů v televizi. I my víme, že i v české policii a v dalších institucích je řada poctivých a čestných lidí, bohužel oni to neřídí. Tak a teď k té výzvě. Až skončí ta demonstrace, tak povezeme do parlamentu výzvu poslancům a senátorům a také speciální žádost panu Chovancovi. Přečteme tu jenom tu žádost, protože to ostatní víceméně tady zaznělo. Vážený pan
Milan Chovanec, ministr vnitra České republiky. Věc, žádost o monitorování činnosti České televize, pomlčka cizí propagandy jí šířené. Vážený pane ministře, s povděkem jsme zaregistrovali, že jste vytvořil speciální tým pro monitorování cizí propagandy. Ochrana státu před devastací jeho základních pilířů, tedy ekonomiky, sociálních jistot, kulturního dědictví a odkazů předků, tradičních hodnot, národních tradic, rodiny, výchovného systému, základních práv a svobod a tak dále, patří mezi nejvýznamnější úkoly každé vlády a určitě si zaslouží, aby ti, kteří to vše chtějí ohrozit či znehodnotit, byli odhaleni a po zásluze potrestáni. Možná jste již jako poslanec obdržel naši výzvu parlamentu České republiky k zásahu proti vlastizrádné činnosti České televize. Pokud ne, kancelář poslanecké sněmovny vám ho jistě dodá obratem. V návaznosti na zmíněný dokument si dovolujeme požádat vás, abyste výše uvedenému týmu uložil, aby věnoval mimořádnou pozornost právě České televizi. Je totiž mimo vší pochybnost, že tuto mediální společnost ovládají a řídí, byť třeba neoficiálně, cizí, tedy nečeské subjekty, jejichž cíle a zájmy jsou v přímém rozporu se zájmy a potřebami českého národa. Rada České televize dokonce oficiálně přiznala, že má od EU určený závazný úhel pohledu na to, co se u nás a ve světě děje. ČT tedy nevysílá to, co je pravda, nezveřejňuje holá fakta, nehájí zájmy naší země, nepřináší tedy vyrovnané a objektivní zpravodajství, ale jen do daného úhlu zapadající cenzurované informace a uměle vytvořené mediální prefabrikáty. Díky onomu úhlu pohledu ČT úměsně manipuluje svědomím obyvatelstva, šíří nebezpečné lži a poplašné zprávy, jakož i nenávist k prezidentu republiky a ke všemu ruskému. Rozbíjí tak společnost a uměle v ní vytváří obrovské napětí. V důsledcích se jedná o nebezpečnou diverzi proti českému státu. Takovýto úhel pohledu tedy není ničím jiným než učebnicovou a čistokrevnou propagandou. Cizí propagandou. A jelikož její režiséři jsou ze zahraničí a slouží zahraničním protinárodním zájmům, jedná se o propagandu cizích mocností, jejichž cílem je destabilizace naší společnosti a vtažení České republiky do sebevražedné války s Ruskem. Navíc tato zničující cizí propaganda v tichosti odebírá stále více práv většině, tedy rodilým občanům České republiky, a nesmyslně posiluje práva těch, kteří pro Českou republiku nehnuli prstem a chtějí jenom na jejím sociálním systému parazitovat, nemluvě o blíže nejmenované náboženské ideologii, která prokazatelně vyzývá k terorismu, a o náboženství, které nepokrytě pošlapává všechna základní lidská práva, která naši civilizaci dělají tím, čím je. Vzhledem k výše uvedenému je mimo vší pochybnost, že si současná Česká televize plně zaslouží mimořádnou pozornost týmu pro monitorování cizí propagandy. Věříme, že tento tým nebude nikdy zneužit proti těm, kteří na rozdíl od ČT říkají a šíří pravdu a holá fakta, hájí zájmy národa, naše kulturní prostředí a dědictví, naši svébytnost a identitu. Přejeme vám hodně úspěchů při odhalování té skutečně nebezpečné propagandy, která svými temnými perutěmi zahalila celou Českou republiku, aby v ní zadusila cokoliv národního, lidského, moudrého a obecně prospěšného. Pravda se v režii autorů této propagandy, tedy mocných nadnárodních finančních a zednářských, potažmo iluminátních kruhů, stala už dávno smrtelně nebezpečným jedem. Tito samozvaní vládci světa se rozhodli zničit evropské národy a z jejich občanů udělat hnědou masu nemyslících ovcí a otroků. A právě lidé jako vy, potažmo vámi vytvořený tým,
mají možnost tomuto neutěšenému osudu a vývoji zabránit. Děkujeme vám za takový přístup jménem desítek spolků, organizací, hnutí a stovek osobností združených v Alianci národních sil. V případě potřeby jsme připraveni vám v tomto úsilí pomoci. Víme, že pouhé odhalení protistátní cizí propagandy v ČT vám přinese vděk milionů našich občanů a náležité ocenění ve volbách. Propagandy skutečné, které protiislámské, militantní a vlastizrádné a nikoliv chimérické, tedy ruské a protizemanovské. Tak, za Alianci národních sil, bleble a tak dále. Takže tohle to pošleme panu ministrovi. Toto ten bol, který vytvořil, dohodovatí jazykové říkají, že proti nám, čemuž samozřejmě lze těžko věřit, že jo, tak aby ho použil tam a tak, kde je to zapotřebí. Děkuju. Takže já děkuji všem řečníkům za jejich projevy. A nyní, vážení přátelé, děkuji i vám za účast, za pozornost, kterou jste věnovali řečníkům a zde proneseným ideám a návrhům. A díky informačním technologiím se s dnešní demonstrací seznámí také lidé, kteří zde nemohli být, protože pracují. Ovšem stejně jako my zde přítomní, tito lidé tvoří svými názory, myšlenkami a činy pravdivé informační pole, tedy úplně jiné informační pole než to, které nečestně tvoří Česká televize. Nyní tedy delegace Aliance národních sil předá za doprovodu kamer zde přednesenou výzvu do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, do Senátu České republiky, prezidentu Miloši Zemanovi a ministru vnitra Milanu Chovancovi. Ještě jednou vám tedy děkuji za pozornost, loučím se jménem organizátorů, řečníků i jménem svým. Vladimíra Vítová. Nashledanou. A my takhle mimo to shromáždění, my z Národní domobrany vám chceme oznámit, že toto trestní oznámení za ty samé činy jsme podali už před rokem. A bylo to předáno zprávě kriminální policii a vyšetřování hlavního města Prahy, aby to šetřili. Bylo nám oznámeno právníkům, radícím občanům a čtvrtému odboji, že skutek se nestal a že nemáme práva odvolání ani stížnosti. Jedině kdyby se našly další důkazy. A důkazy naše byly nahrávky z televize z Majdanu na Ukrajině a z Majdanu, který si tady Hudeček postavil na Staroměstském náměstí. Takže my jsme, a to jsem dostal písemně, to najdete na tom Google, kde si to najdete u mě. Tak my jsme potom poslali stížnost, když oni se sami zprofanovali a potvrdili tu spolupráci a propagandu těch fašistů. Tak jsme to poslali nejvyššímu státnímu zástupci. A ten to vrátil naspátek zprávě kriminální policie a vyšetřování k tomu, aby pokračovali v tom opatření a vyšetřovali to. A to tam najdete taky. A písemně jsem to dostal před 2 měsíci, že nejvyšší státní zástupce Zeman to nařídil znova vyšetřovat. Takže to trestní oznámení na tu zločinnou činnost organizovanou v médiích se už vyšetřuje, znova to dostali. I přes nesouhlas Bradáčový, Šlachty a těhle z těch, kteří jsou v tom namočení. Takže to tam všechno najdete. A všechno, když budete hledat, tak my to máme na YouTube. Ze začátku tam všechno tady Honza Koral. Na YouTube, když si... Na YouTube je to Pres Net TV, kliknete si 4. odbor, a tam nám vysvětlil, tam vám vyskočí to trestní oznámení za vlastní zrovna kvalitě na ty všechny. Jestli tam je, já ani nevím,
Ale tohle to je prezidentovi, no. Tomu jsem to podepsala, počkej, já budu první. Tomu jsem to podepsala, teda poslala mailem. Mm-hmm. Ale ještě k tomu jsme dali i ty kopie, tak jo. Tohle to prosím sem, aby se to nepletlo. Ještě Karel to nepodepsal. Jo, podepsal, tohle to už je podepsáno. Jsou tam dva podpisy? Ne, tři. Jo, to je tak, jsou tu tři, je to dobrý. To je tak zmotaný, jo. No. Musíme dělat práci, abych to pak foukla do jiný obálky. No. Do jiného hrníčku. No. Dušičku do jiného hrníčku. Ne, do jiného hrníčku. Můžu to zlapit? No, to bych prosila. Tak tohle to je tady, jestli můžu poprosit o spolupráci. Panečku, té organizace práce, na to bych neměl. Teď tady máme Senát. Takže tam to bylo co? Tam to byl Chovanec a Zeman, nebo co jo, to bylo? Jo. Tomu Zemanovi bychom je měli dát kopii taky, nebo ne? Má to jsou tam, jo? Bezvadný. Tohle to je Senát. Tak, já poprosím o tuštičku, až bude volná. Bezvadný. A tady tohle to je poslanecká sněmovna. A tady máme na to. Tak teď já, jo. Mm-hmm. Jo, jsou tam tři. No, no tak možná někdy někdy to máte. Bis. Tam za rok. České televizi vyplynula a chtěli bychom, nevím, jestli je dostupná podatelna, nebo jestli to můžeme nechat u vás. No, oni už z podatelny už odešli, jo? Myslím, to nevadí, to nevadí. Můžeme to nechat u vás, oni to fotí a dají jim to vše. Už jsme to takhle párkrát dělali. My to naustíme přes ringen, jo, všecko. Jo, to si to v pořádku, klidně si to vykoupejte. A pak ještě si můžu poprosit jeden dopis, ten je jenom pro pana ministra Chovance, pro někoho jiného. Víte co, ale jako poslance. Jako poslance, jako poslance. My to právě píšeme jemu jako členovi poslanecké sněmovny. Takže on teďka tady moc není, myslím, když je schůzí. No, ale má tu asistenta, takže kdybyste byli tak laskaví a dali mu to do konce. No, tak my i poslancem samozřejmě, ale tak teda přes konatelnu taky, jo? Oni to tam no, hlavně prekonou, tak to bylo žádný. Tak nám přes konatelnu, že to bylo prekonou. Klidně si to otevřete a jenom by nám ne, řekli, že už to někdo načal. Ne, odbírat to nebude vydat úplně kontrolou a dáme to tady na jasný kuratelna a my si to dáme vydat. Dobře, dobře. Děkuji, děkuji. A to teď nám to teda nemůže, ale přidáme. To my ani nechceme, děkujeme. Fajn, dostačí. Věříme, že někdo z poslanců zareaguje a posle se, ale to už není ve vaší rukách. Děkujeme. Jako kurvě, ale tak jsem se vám zvědával. No. Nechcete na nás nějaký telefon, kdyby náhodou se zjistilo, že to má správný formát? Na ten dopis, na ten dopis, to je odkud, to je vlastně odkud. Jo, to je nebudu, v tom dopise to je jistý, když jsem vás adresou zkontaktoval. Na zraní stranský zraní, když jsem vám můžeme. Tak to tam máme, mám trošku. Jo, já jsem takže napíšeme tam ANS. Jo. Ale to bychom chci nám se pojít na napíšu jako kopii. Na tom se dopisuji.
poslední zase. Já myslím, že tady na nich Thank you.